Já myslím, že můžeme jít na to. Já myslím, že můžeme na to. Jdeme na to. A teď už je to nová radnice Prahy 7. Milé ředitelky a ředitelé našich příspěvkových organizací, milé zastupitelky a zastupitelé, milí členové přípravného výboru referenda za nepředraženou radnici, milí sousedé, dámy a pánové. Tato radnice je radnicí s příběhem. Lidé, naši sousedé, si ji doslova vyvzdorovali. Vyvzdorovali si ji v reakci na megalomanské plány. Vyvzdorovala ji šestice členů přípravného výboru referenda. Vyvzdorovali si ji desítky lidí při sbírání podpisů pod to referendum. Vyvzdorovali si ji advokáti, čele s mým bratrem Pavlem, u správních soudů. Vyvzdorovali si ji tisíce a tisíce těch, kteří pro ní v referendu hlasovali. A hlasovali pro ní pak tisíce voličů ve volbách v roce 2014 a ještě více voličů tuto naši radnici pak podpořilo již ve výstavbě ve volbách v roce 2018. Bez té podpory našich voličů by se to nepodařilo. Bez té podpory bychom tady nestáli. Je to pro náš tým na radnici, zaměstnance i politiky velké zadosti učinění. A nyní, dnes, otevřená radnice. Úsporná, krásná, dostupná, efektivní radnice, která odpovídá potřebám našeho úřadu a plní vůli lidí vyjádřenou v referendu. Budova, která plní všechny požadavky referenda, o kterých bylo deklarováno, že jsou nesplnitelné. Před 4 lety jsme za 90 milionů koupili pozemek s budovou. Dnes otevíráme. Velké díky všem, jejíž práce a její výsledek bude sloužit lidem naší čtvrti. Zdravím, vážený pane starosto, vážené paní radní, paní zastupitelky, vážení páni radní, paní zastupitelé, dámy a pánové. Já bych z toho příběhu, který tady zmínil pan starosta, vypíchl asi 4 věci, které mě osobně se na něm líbí nejvíc. První věc, o které teda nepadla zmínka, ale myslím si, že do toho příběhu patří také, je skutečnost, že vaše městská část vlastně bude mít po 135 letech, je to fakt, tedy vlastní radnici, to znamená, že už nepůjdou žádné provizorium, žádné pronájmy, žádné prostě prostory, které jsou různě rozházené po městské části s dlouhavým cestováním mezi nimi, ale bude skutečně o moderní budovu. Druhá věc je, že ta moderní budova tedy skutečně vznikla pomocí architektonické soutěže, že se podařilo vlastně oživit předchozí chátrající budovu, vybavit je těmi moderními technologiemi a udělat z ní skutečně reprezentativní prostor, jaký si městská část vaše zaslouží. Třetí věc, naprosto zásadní, že se podařilo v průběhu toho projektu udržet na úzdě veřejné finance, to je věc, která se vidí dnes, řekl bych, málo kdy a doufám, že to se bude dařit i na magistrátu. A pochopitelně za čtvrté je to skutečně to, co tomu předcházelo, tomu, že tady ta radnice takhle vznikla a jde o to, že se vlastně vám podařilo zabránit tomu, řekněme si na rovinu, tunelu do veřejných financí, který tady byl chystán, že vlastně i tohle je důkaz toho, že lidé, kteří jsou označováni těmi takzvaně tradičními stranami za aktivisty a podobně, co nikdy nepostavili ani psí boudu a takové ty věci, co tady vlastně slýcháme, tak že ve skutečnosti
chtěl říct, přímou na radnice stojí, takže je to vlastně důkaz toho, že ono to jde, jde to i bez toho klasického, kdo má, že ten jede a může to fungovat i tak. Takže gratuluji panu starostovi, gratuluji celému vašemu týmu.